Čus, já vás vítám u nového videa a minule jsem vyhlásil takovou soutěž, abyste mi poslali svoje nejlepší triky, svoje nejlepší skoky, prostě váš nejlepší záběr na kole. Takže dneska se podíváme na to, co jste mi vlastně poslali. Tak jo, v první řadě jsem chtěl poděkovat všem, co mi poslali nějaký video. Přišlo mi toho fakt spousta, mnohem víc než jsem čekal, dostal jsem víc než 300 videí od vás, takže díky moc každému jednomu z vás, který jste mi něco poslali, a díky moc, že jste tentokrát to ježdění vzali za mě. Vzhledem k tomu, že mi přišlo tolik videí, tak nejsem určitě schopný všechno dostat do jednoho videa, ale pokusím se sem do toho dostat co nejvíc. A musel jsem ty videa nakonec rozdělit do nějakých různých kategorií, aby to trošku dávalo smysl. A i přesto, že to byla soutěž vlastně o nejlepší trik, tak některý z vás mi poslali i svoje pády. Takže jako první dám takovou krátkou kompilaci pádů, protože kdo nemá rád pády, že jo? Ty vole! Takže to byl pár crashů na začátek, aby jsme se navnadili na tady to video. Ten poslední přes ty řídítka, to byl fakt brutální rozstřel. Minule jsem říkal, že budu mít do téhle soutěže připravený i nějaký ceny. Ty už mám tady vedle sebe. A vlastně všechny ceny do téhle soutěže dneska věnovalo Flow Cycles, což je dovozce fanu do České republiky. Mám tady připravený tři ceny. Jedna z nich jsou pedály, potom tady mám gripy a jako úplně hlavní cena jsou tady řídítka s představcem, všechno teda od firmy FAN, což jsou komponenty, které samozřejmě jezdím i já, takže postupně tady tyhle tři ceny rozdám. A mluvím o tom proto, že teďka dáme první kategorii, kde předám nějakou cenu. A byl jsem docela překvapený, že mi přišly nějaký videa od docela hodně mladých týpků, takže pojďme se podívat na ty nejmladší z vás, který mi něco poslali. No a jako vlastně nejmladší účastník snad téhle soutěže, jestli se nepletu, byl Kristián z Havlbrodu, tuším, který mu bylo 8,5 a vyslal tady tenhle ten drop, docela velký drop v 8,5 letech, tak to si zaslouží určitě obdiv. Takže pro tebe, Kristiáne, tady mám připravený tyhle pedály, fun, je to model Python. Jsou to pedály, které i já jezdím na dirťáku, takže pro tebe mám připravené tyhle pedály a velký respekt. Doufám, že se ti budou líbit a doufám, že ti to bude bavit s nimi. Ne všichni jste mi posílali úplně nějaký triky, ale spousta z vás mi poslala svoje největší skoky, takže udělal jsem z toho takovou kompilaci a teďka se podíváme na ty nejlepší velký skoky od vás. Takže jdem na to, polety.
teďka už půjdeme k nějakým trikům. A jeden z triků, který se objevoval úplně nejčastějiš v těch videích, které se mi poslali, byl takzvaný suicide. To je přesně to, co já teď s tím ramenem nemůžu udělat. A pro toho nejlepšího suicidera mám tady připravený taky jednu cenu. Takže pojďme na suicidy. A jeden z těch klipů mě fakt hodně zaujal. Byl to Jakub Kváša, který dal suicide z toho největšího dropu v kálnickém bikeparku. A každý, kdo tam byl, tak ví, že to už není žádná sranda. Takže velký respekt za to. Jo, tohle to bylo fakt dobrý. Takhle si myslím, že by to mělo vypadat. A vzhledem k tomu, že máš modrý kolo, tak mám tady pro tebe modrý gripy Fun Hilt. Tenhle si já taky vozím na dirťáku, takže doufám, že ti sednou a rozhodně si za tenhle ten suicide z velkého dropu v Kálnici tuhle tu cenu zasloužíš. No a teďka mám tady před sebou ty úplně nejlepší triky a nejlepší záběry, které jste mi poslali. A mám tady pár takových, o kterých bych chtěl asi mluvit samostatně. První to byl trik od Patrika Pustaje, nebo Puštaje, nevím, jak se to přesně čte, tak sorry. Řekl bych, že Patrik Puštaj. Je to trik na BMXu. A je to 108D do feky front flipu. To už je fakt docela sada. Mám to kouster nebo řetěz, nebo ta kvalita není úplně největší. A podle té reakce bych řekl, že to je asi poprvé, co to odjel. A tohle to už je fakt hustý, takže cením, respekt. Číslo dvě, o kterém jsem chtěl mluvit, je trik, který mi poslal Roman Pichnarčík ze Slovenska. Dobrý kámoš. A tohle je fakt něco, co jsem snad ještě nikdy neviděl. Podívejte se na to sami. Heel clicker do no foot kenkenu. Fakt mega originální kombinace. Super provedená, jako kliknutý s těma nohama, fakt protažený to káňo. Takže pichy, jako velký respekt. Tohle to bylo dobrý. Třetí trik, který jsem si tady vybral, mi poslal Martin Mašek, který ho možná znáte z jeho YouTubeového kanálu. Takže další BMXo, pojďme se na to podívat. Fakey flail, fakey front flip 180. A Martin tvrdí, že to je první v Čechách, kdo to dal. Takže tohle je vlastně ještě jako upgrade toho triku předtím, toho fakey front flipu. Takže fakey front flip 180. A já musím říct, že jsem to asi fakt od nikoho neviděl u nás, takže zřejmě nekecá. A ta reakce je taky jako úplně jasně vidět, že z toho byl nadšený. A než vám ukážu ten klip nebo ten trik, který vyhraje tu hlavní cenu, tak jsem udělal ještě takový sestřih těch triků, který byly fakt už dobrý, ale bohužel vyhrát může jenom jeden, takže pojďme se teďka podívat na asi ty nejlepší triky, které jste mi poslali, a tohle to už je fakt sada. We'll be right back.
To je koko. Teď už je čas na ten úplně nejlepší klip a na toho nejlepšího z vás dneska. Takže než vám ukážu, kdo to je, tak vám ukážu tu hlavní cenu. Jsou to teda řidítka Fun Full On a k ním samozřejmě kombo řidítka představec. A ten představec je Funduro malej 35. Naprosto krásný představec, takže tohle to kombo řidítka Fun Full On a Funduro představec, to je hlavní cena dnešního dne. A všechny tyhle komponenty Fun můžete najít na Flow Cycles, v popisku pod videem vám nechám na to odkaz, můžete se na to podívat. Takže už nebudeme otálet dál, pojďme se podívat na to, kdo vyhrál dnešní soutěž. Takže tohle video mi poslal Martin Matejově z Liptovského Mikuláše. Naprostá sada, 3 šedé, 4 bar spiny, 3 šedé quad bar spin. Trik, který já sám jsem moc krát zkoušel a nikdy se mi to nepovedlo, nemám prostě tak rychlý ruce, ale Martin to tam naházel, 4 bára, velký respekt, naprosto na čistotu odjetý a myslím, že tenhle ten záběr, tohle video si určitě zaslouží tu hlavní cenu dnešní soutěže. Tak jo, na závěr, díky moc všem, kteří jste mi poslali svoje videa. Musím říct, že mě to bavilo se projednou podívat na to, jak jezdíte vy, když normálně to bývá naopak. Gratuluju všem výhercům a na závěr ještě udělám takový sestřih z dalších klipů, který jste mi poslali, takže doufám, že co nejvíc z vás se v tomhle videu nakonec uvidí. Tak jo, to už je pro dnešek všechno, doufám, že vás to bavilo a příště se na vás budu se těšit. Mějte se pěkně. Čus! Ty piče. Tak to je krása. Podívej, máš to tam, mám to natočené. Jo.